Představte si, že o výši vašeho důchodu může rozhodnout internetový vtip a pokud to podceníte, můžete přijít o roky úspor. Trumpův memecoin má být novou zbraní Wall Street, kde politika a vaše peníze jsou ve hře. Možná to zní jako bláznivý žert, ale je to realita. Investiční gigant Canary Capital právě požádal o první burzovně obchodovaný fond, tedy ETF, navázaný na politický memecoin s názvem Dollar Trump. Poprvé někdo na Wall Street usiluje o to, aby čistě spekulativní a politicky nabitý token vstoupil do portfolií běžných investorů. Meme coiny většina lidí považuje za krátkodobou internetovou šílenost, která rychle zmizí. Tentokrát jsou ale v sázce mnohem větší hodnoty. Pokud americký regulátor ETF schválí, vznikne precedent, který může promíchat vaše penzijní spoření a politiku do nebezpečného koktejlu. Otázkou je, zda ETF na Dollar Trump projde regulačními překážkami. Cointelegraph. Pokud by prošel, znamená to, že spekulace a internetová recese se stanou součástí investic nás všech, bez ohledu na naši vůli. Proč by někdo chtěl ETF na politicky motivovaný meme coin? A proč to může znamenat riziko nejen pro trhy, ale i pro vaše úspory? Představte si, že váš důchod závisí na internetovém humoru a náladách voličů. Jak se memecoiny dostaly z okraje internetu až do okraje investičních gigantů? A proč je to nebezpečný precedens? Stačí jedno špatné rozhodnutí a vaše úspory mohou zmizet v digitálním chaosu memecoinů. Wall Street teď testuje limity finančního systému. Memecoiny, kdysi pouhé internetové vtipy, se mění v nástroje, které mohou ovlivnit vaše peníze i politickou budoucnost. Co se skrývá za šílenstvím kolem Trump ETF? A proč může právě tento produkt změnit pravidla hry i pro vás? Ještě před několika lety byly meme coiny jen digitálními vtipy, které vznikly z recese a komunitního humoru. Nejznámějším příkladem byl Dogecoin, původně žert, později trh v hodnotě několika miliard korun. Ale zatímco většina těchto mincí rychle upadla v zapomnění, některé se probojovaly do portfolií spekulantů, influencerů a nově i institucionálních investorů. ETF, tedy burzovně obchodované fondy, jsou dnes klíčovým pojmem pro každého, kdo chce chránit nebo znásobit své investice. Jak říká Bitcoinist, ETF je burzovně obchodovaný fond. Umožňuje investorům nakupovat balík aktiv, aniž by je vlastnili napřímo. Jinými slovy, můžete snadno investovat například do zlata, akcie nebo kryptoměn, aniž byste řešili jejich nákup a bezpečné uložení. Právě tato inovace otevřela cestu k rizikovým aktivům, která byla dříve pro běžné lidi nedostupná. Proč je ale Trump natolik specifický a proč by vás měl zajímat? Tento meme coin byl spuštěn jen několik dní po inauguraci Donalda Trumpa. Jak upozorňuje Inves, the meme coin, which launched days after Donald Trump's inauguration, has now joined other USA-made tokens. Od počátku byl Trump symbolem spojení politického kultu a internetové recese. Jeho hodnota závisí spíše na mediálním šumu a náladě davu, než na technologických nebo ekonomických základech. A právě to může být pro vaše peníze extrémně nebezpečné. S tím, jak trh s kryptoměnami dozrává, začínají se memecoiny přesouvat do světa oficiálních investičních produktů. Právě Canary Capital nyní žádá o vůbec první ETF na Dollar Trump. Pokud bude schváleno, vznikne precedent. Politicky motivované tokeny se dostanou až na burzy a do důchodových fondů. Hrajete tak o mnohem víc než jen o zábavu. Ve hře jsou vaše úspory, důvěra v trh i stabilita penzijního systému. Tento krok není náhoda. Donald Trump sám slíbil, že udělá z Ameriky mezinárodní centrum pro krypto, jak připomíná Inves. Regulace kryptoměn v USA se v posledních 12 měsících skutečně uvolnila a ETF na Bitcoin i Ethereum už prošly schvalovacím procesem. Teď se otevírají dveře nové třídě aktiv. Tokenům, které staví na politice, virálním marketingu a polarizaci společnosti. Jenže meme coiny jsou extrémně nestabilní. Jejich hodnota stojí jen na hype, náladě davů a mediální pozornosti. Jakmile zájem opadne, cena se může propadnout během několika hodin a vaše investice zmizí rychleji, než stihnete reagovat. Pro běžného investora nese Trump ETF obrovské riziko.
Pokud nerozumíte produktu a podceníte živelnost trhu, můžete přijít o vše jen proto, že jste uvěřili trendu. Trh se v posledních letech zásadně proměnil. Zatímco dříve byly memecoiny výsadou internetových komunit, dnes o ně soupeří fondy s miliardovými rozpočty. Wall Street mění strategii a politicky motivované tokeny jako dolar Trump mohou být jen začátek. Jde o to, kdo ovládne nový trh a kdo může přijít o vše kvůli memománii. Ale právě spojení memecoinů a institucionálních peněz může být nebezpečnější, než se zdá. Pod povrchem bublá zásadní konflikt. Co se tedy opravdu děje, když Wall Street legitimizuje memecoiny a dává jim zelenou? Pojďme rozkrýt, proč může precedent s STR-UMP ETF otřást základy tradičních investic. Představte si, že jeden jediný mem může rozhodnout o hodnotě vašich úspor. Tak vyhrocená je aktuální bitva. Institucionální peníze versus anarchie internetu. Kdo ovládne nový trh s politickými memecoiny? Tahle otázka teď znepokojuje nejen Wall Street, ale i každého, kdo kdy investoval alespoň 1 korunu do krypta nebo akcí. Jde o precedent, který může zásadně změnit pravidla hry. ETF na Trump by spojilo obrovské objemy tradičních peněz s chaosem internetových trendů, virality a politické polarizace. A to vše legálně, regulovaně, v samotném srdci amerických financí. Pokud zaspíte, může vám ujet vlak, nebo přijdete o bezpečí svého portfolia. Právě tento průnik je zdrojem největšího střetu zájmů. ETF na politický memecoin otevírá dveře aktivům, která vznikají z memů, příběhů a internetových vtipů, a najednou by mohla být součástí portfolií bank, fondů i běžných lidí. ETF Analytics se ptá, jak vůbec může takový produkt projít regulací, shrnuje Cointelegraph skepsi tradičních investorů. Nejde jen o volatilitu. Skutečné riziko spočívá v tom, že hype, ironie a internetové drama mohou pohybovat cenami na burze v obřím měřítku a právě vaše peníze mohou být tím, co padne za oběť. Meme coiny jsou v kryptosvětě notoricky proslulé tím, že jsou ještě divočejší než běžné kryptoměny a žijí z internetové virality a kulturních momentů, upozorňuje Inves. To, co je na sociálních sítích zábavné, se může během minuty stát investičním nástrojem a tím pádem i cílem manipulace. Mem pump and dump v novém, nebezpečnějším měřítku. Kritici varují, že etické problémy mohou ohrozit důvěru v celý trh. DevDiscourse cituje, že kritici upozorňují na etická rizika, zatímco Bílý dům odmítá jakýkoliv střet zájmů. Hraje se tu o víc než jen o krátkodobé spekulace. Pokud regulátor povolí ETF na TARP, vznikne precedent. Každá politická strana, influencer nebo hnutí může vydat vlastní token a boj o vaše peníze se přesune do nové arény, kde algoritmy, marketmakeři i trollové z Twitteru mají navrch. Riziko? Ztráta důvěry v trhy, vlna finančních bublin a manipulací, která může dopadnout i na běžné důchodce a penzijní fondy. Stačí jeden virální mem a během několika hodin se může hodnota vašeho portfolia propadnout až na dno. Další nebezpečí číhá v propojení investic s politickým děním. ETF by umožnilo spekulovat přímo na vývoj politicky nabitého aktiva a vaše peníze by mohly být zataženy do polarizovaných bitev, kde rozhoduje internetová lavina ironie, fake news a trolling. Yahoo Finance potvrzuje, ETF by investorům umožnilo vsadit na politicky vyhrocený memecoin a spekulovat na polarizovaný token. Celý finanční systém se ocitá na rozcestí. Pokud SEC ETF schválí, může otevřít stavidla nové vlně politických tokenů a meme trhů, kde jsou vaše úspory v ohrožení. Pokud zamítne, stanoví ostrou hranici, ale za cenu, že část kapitálu uteče do neregulovaných oblastí a vy můžete přijít o nové investiční příležitosti. Jaké budou důsledky pro trh, investory a politickou kulturu? Ještě než se podíváme na to, jak konkrétně může ETF na Trump ovlivnit váš život, pojďme rozebrat největší potenciální scénáře. Co přesně se může stát, pokud regulátor kývne nebo naopak odmítne? Zastaví se Wall Street před propastí nebo skočí po hlavě do neznáma? Právě teď se rozhoduje, jestli vaše peníze i stabilita celého trhu budou v bezpečí nebo v sázce na politický chaos. Schválení nebo odmítnutí.
Každý výsledek spustí dominový efekt, který může přepsat pravidla investování i politickou scénu na roky dopředu. Wall Street stojí před rozcestím, které určí, jestli se vaše úspory stanou součástí experimentu s nebývalou volatilitou. Návrh ETF na Trump není jen další finanční produkt. Je to klíč, který může otevřít trh všem politickým memecoinům. Ať už to skončí jakkoliv, dopady pocítí investoři, instituce i běžní lidé. Podívejme se podrobněji, jaké scénáře teď hrají o vaši budoucnost. Představte si, co znamená, kdyby SEC ETF na Trump skutečně schválila. Pro vaše portfolio to může být lístek do horské dráhy, kde zisky i ztráty přichází během dnů. Podle portálu Invest by ETF mohl začít obchodovat během krátké doby, čímž by Trump vstoupil do historie jako první politický memecoin s oficiálním ETF. Wall Street by tím otevřela dveře dalším podobným tokenům a investoři by získali možnost spekulovat na extrémně polarizovaném trhu, tentokrát v rámci fondů, které dosud chránily spíše konzervativní strategie. Tento krok může odstartovat lavinu žádostí o ETF na další politické nebo tematické memecoiny. Analytici varují. Canary Capital vysílá signál, že začíná závod o ovládnutí trhu s politickými tokeny a precedent SEC otevře dveře firmám, které půjdou ještě dál. Jak uvádí Invest, Canary svými posledními kroky demonstruje agresivní snahu proměnit kryptoměny v regulovaný finanční nástroj. Pokud precedent vznikne, každá další firma se na něj odvolá a hranice trhu se rozmažou. Pokud však SEC žádost zamítne, nastaví regulační mantinel, který může na dlouhá léta chránit vaše investice před extrémním rizikem. ETF analytici otevřeně zpochybňují, zda fond na Trump projde regulačním sítem a upozorňují, selhání tohoto pokusu může odradit další hráče i investory. Výsledkem by byla větší opatrnost, zpřísnění pravidla a posílení důvěry v tradiční kryptoměnové ETF, ale i promarněná šance na nové zisky. Skutečné důsledky jdou však mnohem dál. Hraje se o víc než jen výnosy. Do středu dění se dostává důvěra v trh i v samotnou regulaci. Pokud precedent vznikne, volatilita z okrajových trhů může přeskočit do vašich penzijních fondů i dlouhodobých úspor. Politické memecoiny nejsou jen investiční produkt, mohou ovlivnit volební kampaně, mediální obraz kandidátů a rozjet vlnu spekulací založených na emocích místo hodnoty. Naopak, zamítnutí ETF na Trump by mohlo investory poučit o tenké hranici mezi spekulací a hazardem a donutit je přehodnotit, jak do krypta vstupovat. Pro regulátory je to šance vyjasnit pravidla hry a zabránit zneužití trhu pro politické nebo manipulační cíle. Spustil by se proces tvorby nových zákonů, které definitivně určí, co je investice a co už čistý hazard. V obou případech se mění pravidla pro každého, kdo chce ochránit své peníze. Buď posílí trend politických investic s vysokou volatilitou a s tím i šance na rychlé zisky i ztráty, nebo vznikne precedent, který ovlivní trh na dlouhá léta a nastaví přísnější mantinely pro všechny nové fondy. Konečné rozhodnutí ještě nepadlo. Trh čeká, napětí graduje. Sledujeme nejen experiment s jedním fondem, ale i test, jak daleko jsou instituce ochotny zajít v honbě za novými penězi. Pro investory i regulátory je to lekce, která může přepsat pravidla celé hry. Co by pro trh znamenalo, kdyby ETF na Trump opravdu prošlo? Teď se podíváme, jaké konkrétní dopady to může mít pro vaše peníze i celý finanční systém. Tady je poznat, kdy je investice hazard a kdy má opravdu smysl. Tady jsou 3 klíčová pravidla, která vám mohou zachránit celý kapitál. Za prvé vždy posuďte, jestli jde o investici nebo čistou spekulaci. Investice hledá dlouhodobou hodnotu a potenciál, například u technologických firm nebo stabilních kryptoměn. Spekulace naopak sází na rychlý zisk díky vlně zájmu, virálnímu šílenství nebo politickému skandálu. Právě memecoiny, jako je Trump, jsou podle většiny analytiků extrémně nestabilní. Jak uvádí Invest, většina firem byla k těmto aktivům skeptická kvůli jejich obrovským výkyvům. Za druhé, vždy sledujte nejen samotná čísla, ale i to, co se děje v zákulisí.
Politika a regulace dnes určují hranice trhu více než kdy dřív. U Trump ETF se Wall Street poprvé pokouší propojit svět financí s otevřeně politickým memecoinem. Jakékoliv rozhodnutí regulátora, změna v politické náladě nebo propad důvěry může znamenat strmý pád hodnoty v řádu hodin. Třetí pravidlo: nerozhodujte se podle FOMO nebo davové psychózy. Vyhněte se memománii, kde hype dokáže během jediné noci proměnit tisíce dolarů v nulu. Vzpomeňte si na slova z Inves. Zatímco investoři čekají na další detaily, poslední kroky Canary naznačují agresivní snahu ve snaze proměnit kryptoměny v regulovaný finanční nástroj. To ale neznamená, že riziko zmizelo. Naopak, tlak na rychlé zisky roste. Pokud se necháte svést jediným příběhem nebo krátkodobou vlnou optimismu, riskujete, že se stanete obětí méme spekulace a přijdete o všechno. Skutečné rozhodování vyžaduje chladnou hlavu, schopnost oddělit fakta od emocí a vnímat nejen vývoj ceny, ale i politické a regulatorní války na pozadí. Ať už fandíte kryptu, Trumpovi nebo ETF jako takovému, poslední otázka je zásadní. Kdo bude skutečně ovládat tento nový trh? Představte si, že vaše úspory a důvěra v trh visí na vlásku. TRUMP ETF totiž může změnit pravidla investování nejen pro vás, ale pro celý svět. Jde o revoluci, hazard nebo jen další internetovou bublinu. Klíč leží v tom, komu věříte a jak umíte chránit svůj kapitál před memománií. Příběh Trump ETF není jen o novém finančním produktu. Je lakmusovým papírkem, ukazuje, kudy se vydá trh i společnost. Když Wall Street přijímá memecoin s politickým nábojem, ukazuje to, jak rozmazané jsou dnes hranice mezi investicí, spekulací a společenským trendem. Canary Capital podáním žádosti u Americké komise pro cenné papíry a burzy otevřel Pandořinu skřínku. Pokud bude ETF schválen, vznikne precedent. I memecoiny s politickým podtextem mohou být součástí institucionálních portfolií. Znamená to, že trh je připraven přijmout i ta nejdivočejší aktiva, pokud po nich bude poptávka a mediální zájem. To však není bez rizika. V sázce je nejen vaše důvěra ve spravedlivý trh, ale i šance, že se stanete obětí memu, který může stát víc než jen vtik. Trump token v posledních dnech posílil o téměř 4% jen na základě zpráv o ETF, ale dlouhodobě zůstává vysoce volatilní. ETF analytici varují, regulátoři možná pustí na trh produkt, který může spustit lavinu, již nikdo nezastaví. Otázka zní: má být trh otevřen všemu, co přitáhne pozornost, nebo by měly existovat jasné hranice? Závěrem, Trump ETF je zrcadlem nás všech. Ukazuje, jak moc ve svých investicích spoléháme na trendy a emoce a jak snadno může být naše důvěra zneužita. Odpověď je jasná. Nejde už jen o peníze, ale o to, komu věříme a jak jsme ochotni chránit svůj kapitál v době, kdy méme může změnit pravidla celé hry. Příště si ukážeme, jaké konkrétní scénáře mohou po schválení takového ETF nastat. Zůstaňte s námi a zjistíte, jak ochránit své investice v době memománie.